tady teda krásně, brzo ráno. My jsme po roce zpátky v krchlabických bučinách. Já tady mám první signál. 81. 82. Ale myslím si, že to ještě bude nějaký odpad. Protože je to slyšet nahoře a jsme na kraji lesa u silnice. No jo, je to standardní lesní signál takhle u cesty a to je nábojnice do Kulovnice. 50-49. Mně se to zdá jako pěkný, jako stříbrňák. Karp s Noxem říkal, že to bude spíš nějaká nábojnice, že to bude blíž povrchu, něco většího. Tak uvidíme. Já si jako nemyslím, že to bude nutně stříbrňák, jo. Spíš si myslím, že to bude nějaký alobálek zase. Blízko povrchu to úplně není. Tak jsme neměli pravdu ani jeden, nebo spíš karp. Bylo to blízko povrchu a nebyla to nábojnice, ale projektil. Žádnej alobálek, jak jsem tvrdil já. Zase 49-50. Hledám to dohledávačkou. Tady takhle v tom výsypu. Co myslíte, že to bude? Knoflík, že jo? A ne arzen bronzový, ale nějaký měděný. Tak mě normálně zmátlo to očko, protože je měděný. Protože ten knoflík je arzen bronzový. Podívejte, jako zrcátko. Krásnou krustu má na sobě. 79-78. No a to už je trošku odlišný nález. To je nějaký šroub nebo ventilek. 44-45-47, ale dost přerušovaný signál. Podíváme se na to blíž. Ten přeskakuje. Je to někde hned na povrchu nebo blízko. Možná by to mohla být kule. Nebo nějaký malý projektil. Ale je to nějaký malý, úplně mini kolečko. O velikosti obolu. Ale to bude z nějakého knoflíčku. Možná, možná taky ne. Je to taková malá puklička. Na třech stranách jakoby ulomený svár. Nebo spoj s něčím jiným. Vypadá to jako čalounický hřebíček, ale uprostřed to nic, žádný hřebíček nemá. 66-65. Začalo nám krásně svítit sluníčko. A je to nábojnice podle mě od Browningu, ne? To nebude malorážka. To bude sedmičková. A máme tady klouzek kravský, já jsem myslel, že dneska už žádný houby nebudou, ale normálně tady to na mě vykoukla takováhle rodinka, ještě jich tamhle takhle pár je, takže to jdu pozbírat a jdu si pro pitlík zase, který jsem si ale sebou vzal, protože jsem tušil, že tady zase něco bude. Jinak těch klouzků, jo, tady je strašně moc, ale jsou totálně rozmočený, jo, to jsou šílenosti, jo, to je úplně rozmočený. Ale teď jste viděli, že jo, že jsem si položil detektora lopatu sem a tady je nějaký, který by možná ještě mohl být vhodný, ale jo, ten je pěkný. Urval jsem ho teda takhle hnusně nekulturně, protože jsem myslel, že bude nějaký načatej, ale jsou tam nějaký divoženky dvě. Jak se tam pasou. 78. Já začínám teda trošku bejt zklamaný, protože zatím jsme dneska nenašli nic extra, ani karp. Karp před chvilkou našel takový odznáček a já jenom ten knoflík arzen bronzovej. 78, ale to bude nějaká nábojnice, to je velmi silný, slyším to tady, jo. Takže to bude tak maximálně 10 cm v tomhletom místě. Jo, můžeme si to zkusit vykopat nějak opatrně. Lopatkou, uvidíme, co to bude. Máme trošku odkopáno. Už to slyším dohledávačkou. Odkryjeme zase jenom trošku.
Je to tam. Zase trošku snížil kalibrací citlivost. A je to tady. Je to tamhle, takhle přímo v tom boku. Takže možná to můžeme zkusit seříznout takhle narovno. Tak Aroma nám říká vstaň rohledávačka, že to je přesně tady. Takže já zkusím pomaličku odkrývat. Tak. A něco už tady mám. Už tady mám kraj. Červený. Takže buď to bude nábojnice, což si myslím spíš. Nebo mince. A je to ta nábojnice. Jsem to tady preparoval, abyste viděli, jak to je položený a jak to je hluboko. Celieren Belot. Další houba, to je asi nějaká ta bába, že jo? A zároveň jsem tady našel takhle na zemi, podle mě to je patka od nějaký airsoftový pistole, ne? Tak se to zmáčkne tady a povolí se ta pojistka. Tak nevím, jestli to je plynovka, elektrika nějaká, nebo jestli to je pravá, to asi ne. Jo, 92, 95, konečně to začalo lítat, tady je krejcár, na který mi to nezavostří a to je 1859. Tady je to bohužel sežraný, ale jo, první mince, hele, tak já se budu držet tohohle místa, zkusím toho vytáhnout víc. A tady teďka na takový cestičce sekaný olovo. Takže asi kartáčová střela, že lovecká starší. Kousek od toho krejcaru, ten byl hned tamhle. 77-79 na cestičce. No a je to zbytek z brokovnicový nábojnice, roznětka. A tady je zvláštní nález. Už ani nevím, co to bylo za IDčko. Vypadá to jako urvaný knoflík, ale možná, že to je ještě úplně něco jiného. Myslím si, že materiál bude arzen bronz, asi to nebude stříbro. Že to očistím. Zajímavý, jako urvaný knoflík nebo nějaký rolnička, křížek. Ale od knoflíku to nebude, to bude mělo takhle hezky udělaný ten vršek. No a na kraji té pěšinky, tady takhle jak vede, jsem to ani nechtěl kopat. A kousek arzen bronzový přesky normálně. Začínám čuchat, že tady bude něco zajímavého. 74-75, tak je takhle na kraji cestičky. Oni asi možná, když tu pěšinku jako čistili nebo po ní chodili, tak se ten bordel nějak dostával na stranu, ale je možný, že tohle bude něco moderního, jo. O toho si nic moc neslibuju. Pořád stejný. A normálně nám fakt začíná přihořívat, protože tady je knofl. Nemyslím si ale, že je teda nějak extra starý, vypadá to, že to je hliníkovej knoflík, takže bych čekal, že to bude prostě nějaká první polovina 20. století třeba, jo. Dost se to podobá jakoby kropenáčům, jo, nebo je to takový podobný matroš. 85-86, ale podle mě je to hlubší signál, anebo úplně prťavej, což si nemyslím. Přímo tady. Tak jo, byla to tak 8 cm hluboká prťavost, úplná zase roznětka, no, zápalka od náboje do brokovnice. Ještě tady kolem je zamotaný ten papír. Na tohle to vypadá na klouska. I když je to takhle krásně hnědožlutý, protože to má krásně slizký klobouk, má to tady i tu sukinku, to mělo na začátku, já jsem jistý, jako by musel strhnout. Takže další krásná houba na čištění večer. No teda hnusný signál, 86, myslel jsem si, že to bude víčko Omnia, ale je to rolnička, ale jakoby moderní, protože je nabarvená na modro, nebo to je oxidace? No nabarvená není, je to skutečně měděnka, protože je to měděný a je to asi takový jako pochromovaný, nebo co.
tohle je kůže, která ještě není rozpadlá, takže si myslím, že to taky nebude nějak extrémně starý. A možná to je z nějakého psa nebo z nějakého postroje. Trošku to zvoní. Ale žádná hitparáda. Každopádně moje první taková velká rolnička, ale chtěl bych nějakou starší arzen bronzovou. A máme tady dalšího klouska a jeho bráchu hned vedle, kterýho jsem ale nechtíc ukopl cívkou. Takže klobouky si půjdu zase hodit k báglu. Žádný brebery tady nevidím. Dneska je to klouskový, jo, no tak jasně, no, tak je vlhko, už je půlka podzimu, listopadu teda. Takže nám rostou klousci. Ale zaplať pámbu za ně. No a jak jsem si ty klousky šel uklidit do baťohu, tak jsem našel obraz zase, jako to je zase šílený. Jako tohle, to je snad větší než ta minulá houba. Mimochodem ta byla úplně červivá, takže jsem si doma z ní udělal kus řízku. Ale tohle si taky ještě možná dneska vychutnám, tyjo. Jako zase je to takový zčernalý, to bude prožraný skrz naskrz. Já to za chvilku rozkrojím radši. No jako musím říct, že jsem teda překvapený. Protože vůbec není sežranej zevnitř. Je trošku ožranej ze zhora. Ale tohle vypadá na luxusní řízečky. Nelíbí se mi teda ten stav těch plodnic, ne? Jak se tomu říká? Výtrusnic, ne? Taky ne. Nevím, poraďte mi, napište mi do komentáře. Pražáci na houbách, ano, ale teďka prostě sám od sebe si přitočení nevzpomenu. Ono to není úplně lehký, jo, mluvit takhle z patra. Každopádně, já to ještě zkusím nějak rozsekat nějaký segmenty, aby se mi to vešlo zase tady do pitlíku a večer si asi udělám zase žlučínkový záchvat, no. Já si tady natáčím videa krásný les kolem, nekoukám na zem a karp za mnou přijde a říká, hele, tady máš lakovku ametistovou. Ano, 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 to je ta fialová houba. Akorát tady to je od nějakých pavučin, což nevadí, plíseň to asi není, nebo je. Tak dobře, tak já tu velkou zahodím asi. Tak, a vemu si tuhle. Ta má i malýho, hele. Pak jsou tady, ty jsou nějaký obouchaný, taky s nějakým zámotkem a jak je na tom tadle, ta je v pohodě. Takže si vemu tuhle, tady teda spí nějaká moucha. Hej, moucho, probuď se. Tak, chudák teďka zmrzne. To vypadá, že dneska to bude bez pořádného nálezu. Jediný pořádný nález je teda opravdu ta obrovská houba. Ale zase, jako, jak jsem říkal, v tom minulém lesním videu nechci dělat houbový kanál a nebudu ho dělat, ale když budu hledat a houbu najdu, stejně jako v případě těch jirášových uší u toho pole, tak vám je prostě ukážu, protože si myslím, že vy hledači se s těma houbama taky potkáte. Hele, a ani jeden signál, žádný signál, nic, prostě úplný ticho. Teď se mi to tady odemknulo, protože jsem před chvilkou svačil a posouval jsem si to a špatně jsem si to zavřel. Ha, to je dobrý, že to stalo zrovna teďka. Taková vtipná záležitost. No každopádně doufám, že ještě něco, než se úplně setmí, že ještě něco najdu, protože už to tamhle zapadá. No ale teďka musíme potichu, jo, aby jsme ho nevyplašili. Podívejte se na něj, jak si tam sedí hříbek malej. Tak ho utrhnem. A je. Ten je nějaký nastydlej. No jo, tady to je úplně po vichřici nějaký. Tu houbu jsem musel vyhodit, protože byla celá prožraná. Tady je 1,50. Úplně čistá. Ale relativně velká, takže od toho neočekávám nic starého, protože to nebude ani hluboko. Bude to nejspíš v té horní vrstvě. No jo,
moderní. Bylo to úplně nahoře, proto ta 1,50, protože zase malý hliník. No a teďka tady 60, 61, kterou jsem ani nechtěl kopat. Je to takovýhle malý knoflíček. 60 ve mně zbuzujou, že jo, nábojnice a tyhle ty věci, takže tohle jsem opomenul málem. Trošku jsem to opucoval kartáčkem a vzal rukavicí, ale na Arzen bronzák to nevypadá. Dobře, nebudu línej, 49, úplně čistá. To je hezký signál, ale přijde mi to moc silný teda. A jen jsem to vydloub, tak je to lefoška, rokovnice, starý typ se zápalkou tady nahoře. No nehezký tón a jsou to nevystřelený malorážkový náboje. Dva dokonce net vedle sebe. Jenomže ono jich tam je víc, jo, takže máme 2, 3, 4, 5 a to je všechno. Takže 5 nábojů v jedné díře. 86. Silná jako blázen. Že to bude tady ve stěně. A fakt, že jo, je to mince, ale tlustá, že to nebude stříbro, i když jsem se zprvu, když to na mě vyskočilo, lekl, že to je stříbro, ale asi to bude Krejcer 1800, ne? Jo, jo, je to Krejcer 1800, tady máte tu jedničku v tom orlovi, dvouhlavým, nahoře koruna. Na druhé straně teda panovník, už ho taky vidím. Ale teda co s tím kdo dělal? Podívejte se, jak je to zvohejbaný, možná to bylo mezi nějakýma kamenama, ale tady kameny nejsou, že jo, ale tohle je teda velmi divný. No, ale hned vedle mám 73, 72, hele. To jsem zvědavý. No dloubám, jo, a je to normálně takovýhle kroužek. Krát by mě teda zajímalo, co to je, protože takhle vypadá skoro jak keltskej. Okrustělej, ale asi keltskej nebude. Tenhle vypadá, že je daleko tlustší, ale taky je takový jakoby ručně dělaný. No, to je zajímavý. Taky má hranku, jo. Puh, to mě docela překvapuje. No karp tady objevil, volá na mě, že tady je zase nějaká houba. A to bude asi zase nějaký klouzek? Jo, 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 to je ten klouzek obecnej. Tamhle jsem za karpem šel, už předtím. A koukám na to z dálky, jak jsem viděl to bílý, jsem si říkal, to nebude houba, to bude nějaký list nebo něco. A tady je zase takovejhle šílenec. Pojďte se na tu nohu. No, tak ten je luxusní. Vypadá to, že není načatej, ono to tady bylo nahryzaný od nějakého zajíce, tak jsem to ukrojil. Masy ještě tady mám hromadu. Takže to je asi, nevím, taky na řízky, ale to mě fakt nesmí trefit člak, možná, že to radši nasuším. No dobře, dobře, já vím, že houbama nálezy určitě nedoženu, ale aspoň nějakým způsobem vykompenzuju to video, jo, protože opravdu oba s karpem tady máme takovej docela chudej jako počet nálezů, jo. Co dneska padlo, tak ten na té cestě, že jo, ten 1859 jednokrejcár, teďka ten zmuchlaný 1800 krejcár, jeden knofl, druhý knofl, kus té botovky, škoda, že nepadla ještě nějaká nebo nějaký další kousek, nějaký jiný druh té botovky. A pak samý houby, no, takže pak občas nějaký alobal, že jo, ale to je smutný příběh dneska, no. A začali jsme s karpem sbírat houby, karp mě tady upozornil na jeden hříbek a teďka křičí, že tady je další. Asi jsme se dostali do nějaký části, kam nechodí houbaři. Ty bláho. Normálně ten je taky pěkný. A hele, a ty si zašláp málem, tady další. Možná to nezašláp málem, ale úplně. Ty bláho, takže máme 1, 2, 3. My jsme bratři. A tamhle prý ještě je někde další, jo. No a tady ještě ten jeden. Ale teda já si budu muset zase sundávat bágl. Všechno si to tam uklízet. Tady je další. Já už to nebudu asi tolik točit, protože houby vás asi nezajímají, co? Napište mi do komentáře, jestli vás ty houby neštvou, jestli je můžu občas do toho videa takhle dát, nebo dneska to teda není občas, ale pořád, ale prostě, jestli to můžu spojovat. Ta dvě téma. 70 tady takhle v mechu, tak to kopu a
vykutávala se na mě olověná kule. Chtěl jsem se radovat, když jsem to viděl, jak to vylezlo z hlíny, ale je bude zinková mince nějaký protektorát. Nějaký pětník nebo desetník. Nějaká povrchová 80-79. Bude nějaký odpad. Zkusím to vzít takhle patou, co na mě vyskočí. Hele, nábojnice jako blázen. Dlouhá. Velmi dlouhá. .77-79, taky hele, hrozně na povrchu a kousek, jako ne úplně vedle tam tý nábojnice, ale je to tak 4 metry. Už ten kvalita obrazu nestojí za nic, co? Už, jak už není. Ale dokonce nevystřelený to karev to vypadá. Nebo ne? Jo, nevystřelený je to karev. Jinak děcka, pro boha, nezbírejte ty náboje, nenoste to domů, neházejte to do ohně. Jo, začátečníci nebo vy, co nevíte, co s tím. Jo, já prostě jsem schopný to nějakým způsobem bezpečně zlikvidovat, ale děcka, radši si to domů neberte a když už to v tom lese najdete, tak možná to v tom lese asi radši nechte, jo, nebo to hoďte někam do rybníka. Moc nevím, co vám poradit, jo. My už se vracíme k autu. Takže hledáme v podstatě v úplný tmě. Kar teďka našel krásnou ocílku, celou, zachovalou. A já jsem teďka našel celý, zachovalej, deseťák. A možná, že to ani není první republika, že to je zinkáč, ale tady prostě v této půdě to je úplně krásně zachovalý. Takže to nebude první republika, ale je to protektorát. Ale úplně luxusní. Pokud můžeme říct, že protektorát byl luxusní. Tak já se s váma rozloučím, už se tady svítím mobilem. Poběžíme domů. Dneska rozpačitý samozřejmě, pár mincovních signálů bylo, ale chodili jsme v absolutním hluchu, v absolutní divočině, takže dneska to bylo spíš o houbách. A myslím taky, že i o těch krásných záběrech, protože ta příroda dneska byla opravdu moc pěkná. A já se s váma loučím. Mějte se krásně, jako vždy. Ať vám to pípá a nezapomeňte, že brzo budou Vánoce. Ahoj!